si za tohle sestavu by si zasloužila nejvíc dnes. Určitě, byl to opravdu zážitek. Darjan Mitrijevová to teď nebude mít jednoduché po takovém nádherném vystoupení, ale konec konců, pokud chce převzít někdy úlohu Kanajevové jako ruské a světové jedničky, tak i nic jiného nezbývá. Patří nejenom Darje Dmitrijevové, ale patří také tomu, co teď vidí diváci na světelné obrazovce, teď už ne, ale my to víme. Jevgenia Kanajevová, teď to tam můžete zahlédnout a tady je na grafice potvrzeno 30. Tak neuvěřitelné se stalo dnes skutkem. Myslím si, že si to ale plně zasloužila. Musíme říct, že lepší tady nebylo, takže prostě i když to může být třeba ještě někdo může říct, že přece jen by neměla být ta 30, ale myslím si, že si to plně zasloužila, protože zážitek, který dala nám všem. Je opravdu zajímavé, že Jevgenia Kanajevová je svoje kategorie a jak se celý gymnastický svět, což jsem nikdy já nezažila, semkl v tom, že všichni jako obdivují. Ať jde o jakýkoliv ruský, běloruský, ukrajinský, všechny týmy jí fandí, všechny gymnastky jí mají rádi, protože ona jako osobnost, jako člověk je opravdu velice